Ahoj děti, na straně 8, nadepsané A8, pokračujeme druhým cvičením. Otevírám, prosím přečtěte zadání. Přečti, spočítej a napiš. Máme tady před sebou slovní úlohu, tak si ji přečteme. Jára nese v košíku Třináct vajíček. Tři vajíčka rozbil. Kolik vajíček Járovi zbylo? Tak tahle ta slovní úloha už má i otázku a tu otázku doporučuji, abyste si potrhli. Takže já si vemu tady pravítko, to mě přiskočilo a potrhnu si takhle otázku. Takže ta bude důležitá. Takže ještě jednou, jak budeme postupovat. Jára nese v košíku 13 vajíček, 3 vajíčka rozbil. Takže tady bylo 13 vajíček a teďka znázorněno škrtnutím jedno rozbitý, druhý třetí. No a že bych vás to nenechal dodělat, já si myslím, že teď už ten příklad je jasný, otázka potržená, takže odpověď tady taky trošku je, já si myslím, že to zvládnete. Přerušte video, za chvíli to doděláme, kdybyste to náhodou neuměli. Tak, výborně. Takže ke slovní úloze Jára nese v košíku 13 vajíček, 3 vajíčka rozbil. Kolik vajíček Járovi zbylo, jsme tady našli znázornění, podle kterého se stavíme příklad. Měl 13 vajíček, rozbil, znamená, že mu ubilo, taky jsme tady škrtali, rozbil 3, 13 minus 3 rovná se 10. A v tuto chvíli, kdo zapomněl, co má odpovídat, tak se vrátil k otázce, kterou si předtím potrhl. Kolik vajíček Járovi zbylo? Odpověď: Járovi zbylo 10 vajíček. Tak a něco tady je vytečkované, takže vy jste to obtáhli a vypadá to takhle: Járovi zbylo 10 vajíček. Máte? Já si myslím, že ano, že tato slovní úloha nebyla těžká a že od dneska zvládnete každou další slovní úlohu.